Takže čau lidi, já jsem Nerdmaster pomůčka Lumi a dneska jsme tu u nejkratších tutoriálů na světě a dneska tady mám tutoriál, jak zmenšit video v Handbrakeu. Tak když si ho nainstalujete, tak to vypadá asi nějak takhle. Když si to rozkliknete a chvíli počkáme. A to. Tak. A vyběhne vám tato ikonka. To, co mi tam předtím naběhlo, nevím, to se mi ještě nikdy nestalo. Takže nejdřív tady dáte to video, jak tam dát, si rozkliknete třeba nějakou složku, kde máte ty své videa a třeba já tam dám třeba tohleto video a takhle ho přesunete sem dolů. Tuhle si můžete takhle zavřít. Tak a tady v tomto video, a když dáte browse, tak kam se vám to jako má nahrát, až to se zkonvertuje, tak si dáte takhle. Já si to teď dám na plochu a tady napíšeme, jak se to bude jmenovat. Tak já dám takhle zmenšené video. Počkej, co jsem napsal, jo? Zmenšené video a dáte uložit. A pak se vám to kopíruje na plochu a bude se to jmenovat zmenšené video. A když to budete muset, tak tady budete mít, jestli to chcete jako na požadavek, tak dáte MP4 a Web Optimize, to je hodně důležitý. Tady ty filters, audio, substrate, chapters, to není vůbec důležitý, jen to video, a to je v tom, že tady to budete potřebovat, tady to posouvátko, a když to budete mít víc sem, tak to bude větší kvalita, ale taky větší soubor, jakože to bude mít víc mega. A čím takhle, tak jen o trošku menší kvalita a o hodně menší soubor. Takže já tak většinou dávám těch 22 až 25. A když to takhle máte nastavený, tak dáte start. A pak se vám to tady takhle bude jak dlouho, prostě tady vám to běžet a já se vrátím, až mi to doběhne. Tak a teď mi to doběhlo, tak si můžete třeba takhle na záložku dát ten handbrake a tady máte to zmenšené video. Takhle prostě a má ho tady a je zmenšené. A napsal jsem zmenšené video a ono se to jako jmenuje zmenšené video, tak už je prostě zmenšený a tak nějak to funguje a rychleji se to uploadne na ten YouTube, ale nemusíte tam dávat ten videa, může to tam být cokoliv, zmenší to, ale já to používám spíš na ty videa. Tak, doufám, že se vám tenhle krátký tutoriál líbil a čau!